Sandro, velká gratulace k tvému druhému kolu. Jak se ti hrálo? Děkuju moc, no dneska se mi hrálo dobře, líp než včera, tak jsem za to ráda. Druhý set byl vyrovnanější, co bys si tomu řekla? No tak určitě Švýcarka začala hrát víc na jistotu a přestala kazit, takže pro mě to bylo těžší vlastně víc úderů zabít. No. A jak by si doposud hodnotila svoji sezónu? Tak začátek jsem měla dobrý na tvrdých površích a pak na jaře se mi moc nedařilo a teďka jsem už začala hrát trošku líp. No. A budeš hrát i debla nebo se soustředíš na single turnaj? No já hraju jenom singly, takže debly nehraju vůbec. A jak se nejvíce regeneruješ po zápase? Tak po zápasech se regeneruji nejvíc masáží a jinak mimo chodím do sauny, do výřivky. A už jsi tady využila Whirlpool nebo saunu u nás? No ještě jsem nevyužila, protože jsem přijela vlastně včera ráno, takže možná využiju dneska. A prozradíš nám ještě plány po zbytek sezóny, jaké máš? No teď budu na Antuce, budu hrát turnaj v Německu a potom ještě jeden v Praze, 25 000 dolarů. Tak děkuji, co ti daří, nejen turnaj, po zbytek sezóny. Děkuji moc.